Turnaj mladších žáků divize Západ v Oralské florbalové lize proběhl ve sportovní hale Střední průmyslové školy v Jedovnicích 27. února. Adamovští se sehráli 3 utkání. Se Sokolem Husovice, Brno Bohunice a poslední zápas odehráli s Orly z Bořitova. V rámci turnaje se jedno utkání hrálo 2x po 8 minutách. Adamovští zahájili turnaj při utkání se Sokolem Husovice. Síly byly na obou stranách vyrovnané. Adamovští předvedli bojovnost, zápal pro hru, dobře komunikovali. Dokázali se na hřišti skvěle pohybovat i číst hru. Díky tomu si vytvářeli řadu šancí. Cítit se jim však podařilo jen střelou Pavla Zeleného, který otevřel skóre zápasu. Pak již měli víc štěstí florbalisté z Husovic, kteří dotáhli zápas do vítězného konce 2-1. Také v dalším utkání s Bohunicemi předvedli adamovští hráči disciplinovanou hru. Nechybělo odhodlání odvést si z turnaje dobrý výsledek. Faul přesně mířenou ostrou střelou potrestal Pavel Zelený a dostal tak Adamov do vedení. Bohunice nehrály čistě. Minutu před koncem první hrací části byl adamovský hráč Zbyněk Paca sfaulován a bylo nařízeno trestné střílení. Proměnit se mu nepodařilo. Ve druhé části hry občas vázla adamovská obrana. Tým hned několikrát podržel svým výkonem brankář Petr Bárta. Bohunic tím se ho však přes skvělý výkon podařilo díky slonícímu hráči překonat, na což odpověděl téměř okamžitě střelou opět Pavel Zelený, když po rychlé otáčce střelil druhý adamovský gól zápasu. Bohunicím se podařilo nejen srovnat, ale i vsítit vítězný gól. Zápas tak skončil 3-2. V posledním zápase turnaje se Sokol Adamov utkal s Orly z Bořitova, kterým se v turnaji nedařilo. S Adamovem však sehráli rovnocenné utkání. První gól zápasu střelil opět Pavel Zelený, kterému se střelecky dařilo. Radost sdíleli všichni hráči, stejně jako adamovští fanoušci, kteří se měli na co dívat. Bořitov však rychle srovnal. Adamov převzal aktivitu, vytvářel si šance, dostával se do nájezdů, protihráče jasně přehrával. Úspěšně zakončovat se však nedařilo. V tomto duchu se nesla i druhá část hry. Po chybě v adamovské obraně se nakonec Bořitov dostal do vedení, které už nepustil. Adamov tak nešťastně prohrál opět pouze o 1 branku, 1-2. Tak já myslím, že podali výborný výkon, samozřejmě výsledkově možná ne, ale za mě 100% bojovnost, nasazení a ta spolupráce jako mezi sebou úplně určitě na 100%. Snažíme se samozřejmě na tréninku makat pořádně, aby hráli, ale snažíme se i ty kategorie, ty mladší, trošku s těma staršíma, aby se spoznali víc, aby spolupracovali. Já myslím, že se daří, takže doufám, že na příště se nám to povede a vyhrajeme něco. No. Mně se hrálo jakoby dobře, ale jakoby trošičku mě mrzí, že jsme jakoby všechno projeli, protože ta snaha tam byla. Chytalo se mi dobře, ale mohlo to být lepší. Útok byl dobrý, obrana zas tak moc ne, ale bylo to dobrý.